Chybí ti, že jo? Nepatříš k ním taky? Co ti to napadá? Kdyby ho pustili. Máš teď šanci. Manželku už nemá. Postavíš ho před soud, ne? Ono se to dá říct jedným slovem, je to prase. Nový posty samozřejmě obsazujem svojimi lidmi. Judr PHDR Karel Vaš byl zástupce přednostů obranního zpravodajství v 40. letech po válce v Československu a de facto to byl dvojitý agent. Nenaráví se mě, tato Toman. Cierpienie to víš. Sначала избрал тес от некоммуниста. Потом придет очередь и других. Zlí ľudia sa snažia tak ako keby maskovať ten svoj sadizmus v sebe vždy nejak inak a vždy sa snažia byť zhovievaví napríklad k ľuďom, na ktorým im nezáleží. Ten sadizmus a tá zloba sa prejaví až v tých hraničných situáciách. Přijď později, Karle, Bedřich tam nikoho má. Kde je ten hajzel?